Zpátky. No. A teďka mě ale nevidíš. No tak tě nevidím. Ty tam jdeš? Já tě vidím. Co tam děláš? Já jdu nahoru zase. Sakra! Můžu na tobě otestovat ten meč? Jo. Jenom otestovat. Je zaplíka nechám ten inventář. Jo. Jedna, Jau! dvě. Ten je silný, co? No ten Na je... 2 rány, kámo, to je tak silný meč. No, lidi, já mám Netherite Sword Sharpness 4. No. To je divný. Já se nás to divný. Takže opravdu silný meč. Jako nejsilnější je 14, nebo kde myslel. Dobrá, teďka musím pěkně se natákat. Mňau. OK, já nechci tady zničit ty moje mangrove kořeny. Jo, takový secret na tomhle, že to je takový parkour. Jestli chceš, koukej. Takový menší koukej, takhle. Jo. Bum. Jsem nahoře. ASMR. Chtěl bys natočit ASMR? Co to je? ASRM, jakože něco jíš. Aha. Ach jo. Co tam děláš? Když budeš točit ráno, Co to je? to je mangrový dřevo. Ale to je docela vtipný. No. Co mě to ale napadlo, kámo. Ty jdeš těžit, jo. Jau. Jak tam zapadnu vlastně. Hej, kámo, je tam za tebou přelakem, ale tak trošku umřu. Hej, viděl jsi mě tam, jak jsem chcípl. Kámo, proč si spojím? Hello. Já tady jdu dolů. Ok, běž. Jau. Co chcípl? Hráč spadl z velké výšky. Hráč Fáne tene kou brškby. To v době si je skbidi době si. Já kámo, asi skončíme tohle video, protože už je 30 minut. No, více dáme 32. Ok. No, 31:02. Lidi za asi 50 minut, sekund tohle video skončí, jo, takže Jo. bude tohle fakt dlouhý video, asi jedna z nejdelších. Jo a ještě pojď ukázat můj důl. Až ukážeš, víš co, půjdeme navštívit Deep Dark, jo? Jo. Ale musíš čekat dole. Prostě tam stůl. Jo, já si Deep Dark Creative a něco tady udělám. Ale musíš tady být, musíš. Jo. Jinak nebudeš mít Night Vision. Já čekám dole. Ne, počkej, to je 2minutový, to je nějaký krátký. No jo, 6minutový, ten je delší. Tak. Na zdraví. Děk. Když tak si, promiň, že já jsem tak rychlej. Ale já to dělám takovým zajímavým způsobem. Ne. Ale pak musíš, koukej, pak když tady je tohle, ty schody dolů, Jo. nechoď dolů. Pojď tudy doleva. Jo. Tady je takový tunel. Tu a ten dojde až úplně na konec. Je tam pár malých schodků, takže jako nedív se. Jo, ne, tady to ještě není ono. Ty to máš fakt dlouhý, ale. No tak jako já jsem to kopal asi 3 dny. Jo. Tady už to poznávám. Už to je dlouhý, sice 32 minut, ale ještě ukážeme Deep Dark. Ale už jsi blízko. No tak. To je tak pomalý. Čau, kámo. Čau. Chytni si mě. Tak pojď tudy. Jo, tudy. Pak ti dám kreativ a taky poletíš. Jo. Prostě nechoď do té jeskyně, kde házím Night Vision. Jo. Tam jo. nechoď. Jo. To nevede k Deep Darku, tam nic není. Jo, tady jestli chceš, tak si natěž železo, tady zlato, jestli chceš. Jo, už je tady ta obří jeskyně. Bum. Jo, Danny, neboj se, že tě to zabije, nezabije. Ty vogo, tady je železa. Skoč. Kolik? Ty vogo, dost HP ti to ubralo. Tak, pojď.
Jojda. Počkej, já ti hodím spítku. Aka. Bys byl trošku rychle. Plus 40 speed. Tady to máš, abys byl tak trošku rychlejší. Jsi hodně rychlý. Tak kam jdeme? Jejda. No, víš, co asi dodá taky survival, abys viděl. Wow! Spadnul nebo ne? Ne, skoro, ale... Tak, počkej. Neskákej. Musím počkat. Co jsem udělal? Já mám bucket, ale my nemáme to. vodu. A tam je voda dole, ale... Ale do té asi nezvá. Víš co? Skočíme do ní. Pojď, skoč to. Skočil. Dobrý, vyplav nahoru, dole je láva. Dobrý. Já si to vodu naberu. A položím tady. Jo a koukej, už je tady deep dive. Ticho. Jo. Jsem ticho. Buď skrouchovaný. Já jsem. Či jinak tady spustíme Wardena. To vážně určitě nechceš. No, chci. Jo, tady jsem si dělal XP farmu, měl jsem level 20. Co děláš tamhle? Ty jsi to proběhl. Ne, a neproběhlo. Já to riskuju. Já zničím tohle. Pane bože, to bylo pomalý. Jsem extrémně pomalej. Budu taky pomalej. Počkat, vidím to dobře. Ne, to není Warden spawn. Tady není spawner, no. Ty okamžitě ticho. Tamhle je Warden, spawner na Wardenu. Jo. Musíme být opravdu ticho. Jo, my jsme se bojím. Taky bojím. Sakra. Myslíš, že jsme ho spawnuli? Protože mám brightness. Okamžitě zdrhej. Kamu, my jsme ho spawnuli. My jsme ho spawnuli, protože máme brightness. Že ho máš taky? Jo, a už ho nemám. Já taky ne. Tak pozor. Buď pomalej. Tam bude. Stopro vyleze. Buď pomalej. Extrémně. Ještě jsem nic. Kamu, já jsem dostal full damage. Toho spustilo. Jo, tady jsem taky odpaloval. Tady je takhle to. Tugo, tam jsem taky odpaloval. Tady všude chybí. Okay, pozor. Sakra. Ne. Zdrej. Spawnul jsem ho. Teď už určitě. Ty vogo, já mám nějaký brightness 3 nebo co? Tomu kde seš, já tě vůbec Kde jsi Já nemám žádný brightness. Ale proč já jsem byl u toho? Tak jsem musel spawnout. Já už tam byl se sprintem. Vím, jak je spawner. Já nejdu, já jdu někam. Koukej. Budeme ho spozorovat, jak prostě vyleze. No jo, 4. Má. Vardene, vylez. Tak kámo, teď máme si brightness 3. Je tady. Varden je tady. Je to tady. Kámo, okamžitě. Tady budou 2 Vardenové. No úplně zdrhej. Počkej, jde po nás? Víš co, já se od ní zabiju. Kde je? Tady jsou fakt 2. Tady jsou, kámo, 2 Vardenové. Doufám, že na mě nebude útočit. Ty vogo, Varden. Já jsem schovaný. Ty vogo, ale oni můžou útočit i přes zeď. Okay. Já se zabiju přes lávou. Ne.
Jo, ale... Lidi, a tohle je konec videa. Čau. Čau.